učitele, Ano, kdy tam budeme? už tam budem. Vám nestačil ten bazén, do kterého jste skočili? Ne. No, tak tady je náš pokoj. Zabudnite. A dobrý deň. Komu se zvoláte? Vy jste normální? Prosím, běžte na svůj pokoj. Jste nechutní. Kam zas utíkáte? Ne do toho bazéna. Zapomeňte do toho bazéna. No, tak já si jdu pracovat. Ach jo, tohle je třída. Takhle tak nějak vypadá můj kufr. Hlavně se tam neutopte. Prosím tě, Ludmilo, zachraňuju. Prosím tě, Ludmilo, proč jí nezachránila? Jsem Marii musel tahat já. Pane učitele, Ano. dáte mi mléko? A proč mléko? Lebo ho miluju. Aha. Moja mamina mi ho dávala. Aha. Nie, tak to nie je.